Tak jo, tak dneska tady máme special hosta a já jsem mu dal takovou novou přezdívku Rakeťák, protože měl úplně brutálně raketovou sezonu 2022. Patrik Herčík, čau. Ahoj, Luky, ahoj všichni, co tu uvidíte. Představím tě pro ty, kteří tě neznají, tak prostě jsi jeden z nejlepších našich klasik fyziků, vyhrál jsi v loni amatérský Evils, získal z profi kartu, vyhrál z profi Evils a byl jsi na Olympii. Co na to Je to říkáš? tak. Hele, mýma slovama masakr. Já si myslím, že jsem se z toho ještě do teďka pořádně neprobudil, no, jako bylo to, je to fakt úžasný. Fakt brutální sezóna, tyjo. Asi se sluší představit, určitě máš nějaký sponzory, díval jsem se, že máš třeba Skytech, tak můžeš vyjmenovat nějaký sponzory, jaký máš a... Přesně, když o tom mluvíš, je to ta Skytech Nutrition, se kterým jsem se domluvil někde v rozmezí jakoby toho profesionálního Evils a Olympie. Do toho ještě vstoupil vlastně Evils tým, který stojí jakoby za mnou, který mě taky nějakým způsobem podporuje a ještě mám ta spolupráce jako s Nebí. Takže ty tři značky, no. Tak super. Ale člověče, Skytech, tyjo, to byla jedna z mých, dá se říct, asi prvních jakoby firem, kterou jsem používal. Fakt A jo. občas ji používám, ještě hlavně teda proteiny, protože fakt jako je měli chuťově strašně dobrý. A myslím si, že jsou fakt hodně dlouho na trhu a tyjo, no jako hodně jsem se jich napil, těch. Hele, je to něco, jak říkáš ty, já jsem tam samozřejmě těch nabídek měl trošku víc, nebo mohl jsem si malinko vybírat, nechci zase říkat jako, že z nějakého hodně velkého výběru, ale nebyl jakoby jediný. Nicméně já už od začátku jsem jakoby prahnul po nich, protože něco jako ty, já už je užívám jako delší dobu. A se jednak se mi líbí jako jejich škála sortimentu, oni toho mají fakt jako hodně v Dobrý, střípačku, dobrý. jako co používám já, ať už jde prostě o minerály nebo o různé jako doplňky stravy. A jednak já jsem strašně spokojený s jejich příchutěma. A to napříč jako všem, ať se jedná o BCAčka nebo EAčka nebo proteiny prostě a všechny tady ty ochuce. Tak oni fakt tu chuť mají jako vylazenou. Proto vlastně já už když jsem po tom amatérském Evos, tak už jsem jako nějakým způsobem oslovil a šel jsem jako cíleně za nima, že jsem prostě prahnul po nich. Taky vlastně ta doba toho, než my jsme podepsali ten kontrakt, byla docela dlouhá, že to nebylo ze dne na den, ale my jsme se tam handrgovali někde 2,5 měsíce, prostě než jsme došli jako k tomu závěru, že jsme fakt tu smlouvu jako podepsali. No. A přesně jak říkáš, oni jsou jako na trhu dlouho a z mého pohledu toho, že jsem jako startoval na Olympii a chtěl jsem se dostat jako trošku za hranice České republiky, tak jsem takhle volil trošku i toho sponzora, nebo jsem chtěl někoho, kdo má ten celosvětový dosah a nemá jako ten český rybníček. Víš, jak mě to jako trošku tlačilo dál. Jo. Jako za mě si myslím, že jako dobrá volba, no. Jak jako kvalitou těch výrobků, tak si myslím, jakoby nějaký renomé té firmy, jako za mě jako fakt super, no. A jak říkáš, Tak. teda fakt jako široká škála, ty věci, co asi pamatuju, oni dělali 5 kilový kýble a vím, že tam byly nějaký Dělej furt, kousky dělej kokosů, furt. kousky čokolády, tyve, to bylo brutální, to bylo fakt jako Jo, brutální. ale dělají to furt, zrovna i tady ty 5 kilový kýble a třeba zrovna, když o tom mluvíš, tak přesně já mám rád jako i kokosovou příchuť a málo u které značky se mi jako zamlouvala kokosová příchuť, nebo většinou to bývávalo dost chemický a u nich přesně, jak jsi řekl, oni tam mají fakt i ty kousky jako toho kokosu. Takže fakt jako je to taky, jak já říkám, jako porno v puse, no. Oni to fakt jako vychytaný, co se tady z toho týče, úplně super. Tak to je super a jenom aby třeba nějaký přibyli ještě sponzoři, no, případný. Uvidíme, tak podle toho, jak se bude dařit dál, no. Přece jenom, jak jsi říkal, ty je to taková raketová sezóna, teď jde o to, jako aby to zase nepadalo dolů, ale aby jsme to nějakým způsobem udrželi, no. Tak to by Snad to mohla tak. být vlastně další otázka. Máš už v hlavě nějaký plány na další sezóny? Mám roky, mám, zbyt je jako relativně brzo, ale tak ono nikdy není času jako na zbyt. A už jsem se na to jako koukal, líbí se mi tam zhruba nějaký 3 závody, samozřejmě s tím, že
Ono, tak já jsem nejdřív, prvotně na co jsem se koukal, tak bylo jako na závody v Evropě. Ještě jako předběhnu tomu, co chci říct, ono v Evropě těch závodů je víc, nicméně mě vlastně Olympie končila 17. prosince, což znamená, že já taky teď potřebuji nějaký čas na to, abych se dal dohromady, jak po psychické, jak po fyzické stránce, protože tam je to všechno bylo docela dlouhý. Takže jsem nevolil závody hned teď někde z kraje sezóny, prostě jako je brzký jaro a tak podobně. A koukal jsem jako na závody blíž někam k Olympii nebo ke konci toho nominačního období, jako by té Olympie. Což znamená, že tam jsou tři závody. Je to Španělsko Alicante, je to Londýn, nějaký UK Pro, myslím, a je tam ještě, a teď nejsem 100% jistý, je to Francie a nevím, jestli je to Yamamoto Cup nebo něco takového. Je to v rozmezí konec července a srpen. Jo, nic jiného. Pak už tam jsou, jako jsou tam samozřejmě další závody, ale už je to všechno jako Amerika a to se mi úplně lítat nechce. Takže spíš jako budu objíždět tady to, no, otázkou, jak tam dopadnu, protože samozřejmě si myslím, že celá ta Evropa se tam začne sjíždět těsně před tou Olympií, aby tam urvala tu nominaci. Není to úplně domácí půda, já ještě nejsem až tolik známý, prostě nemám tam jako od závodí no tolik, aby mě ty rozhodčí a všechno znali, takže uvidíme, no, jak to dopadne. A koukal jsem, že se vlastně měnil nějaký ten kvalifikační postup. Je to i v té vaší kategorii, že teda musíš opravdu vyhrát tu profi soutěž? Jo, jedná se, nebo je to i u nás, no. Ale já si myslím, že je to jako na jednu stranu dobře, protože samozřejmě letošní, nebo já furt říkám letošní, už je to No, vlastně ne, loňský prosím. ročník, jako v Olympie, tak ono se to tak jako trošku zvrtlo, díky tomu, že byl jakoby COVID a tadyhle z ty věci, tak vlastně tam vznikla taková věc, že si se mohl ze dvou, nebo tak z jedné soutěže nominovat jakoby dvakrát na jednu a tu samou Olympii. Jednalo se například o Evels, že vlastně ty jsi se mohl z jednoho ročníku Evels a následně ještě z dalšího ročníku Evels nominovat na jednu Bylo samou to Olympii. prodloužení ta sezóna, jako by. No a ještě tím, že se tam dostávali lidi jako přes body a tak vlastně nás se tam nominovalo snad 64, z toho nastoupilo 52 lidí, což oni se snažili tady to eliminovat. A ono se to jako zvrtlo i v ostatních kategoriích, i v Openu, jich tam jako by bylo docela hodně. A oni zase, aby to jako vrátili, tak vlastně udělali tadyhle z toho. No. Takže jednak těch soutěží nebude tolik, jednak ta sezóna bude zkrácená a jednak se tam nedostanou lidi na body, takže oni vlastně zase zajistí to, že tam bude, já nevím, třeba 25 a 20 závodníků, což je na jednu stranu super, zase na druhou stranu je to těžší pro nás se tam nominovat, protože těch šancí nemáš tolik nebo těch příležitostí, že jo. Já teda za mě názor určitě se s tím ztotožňuju a dle mě prostě má být ta Olympie opravdu o těch nejlepších a vždycky to Já tak s tím jako souhlasím. bývalo a jako taky s tím souhlasím, no. No, prostě takhle by to mělo být a říkám, jako Jo. letos se to, nebo letos, ale oni už se to jakoby vymklo té kontrole a nemyslím si, jako takhle, z toho pohledu té Olympie, oni to měli perfektně zařízený, že si s tím dokázali poradit, Jo. že to tak bylo, jako co se týče té organizace, ale myslím si, že to jako kazí potom tu prestiž té soutěže, víš, je to něco podobného, jako v dnešní době třeba v Elite Pro rozdávají ty profi karty za třetí místo prostě v absoluce a tak a Jo, to kazí pak jakoby to je prestiž tý blbost. soutěže. Ano. Takže něco podobného tady, prostě tím, že zajistíš, že tam bude jenom 20 těch nejlepších, tak držíš prostě prestiž tý soutěže, takže já s tím jako naprosto souhlasím. Já s tím Jo. nemám žádný problém, jenom říkám, jako mě jako z pohledu závodníka se jedná o to, že samozřejmě ta šance dostat se mezi 50 je To je lehčí, než horší. dostat se mezi 20, je jako jediný, ale Ale férový a to je. to, a Evils to bude teďka vlastně už letos, já furt taky mám tendenci říkat Tak, jako. hele, letos bude vlastně 2 týdny po Olympii. Už se to Jo. vrátí tak, jak to bylo dřív. No, takže Olympie by měla být vlastně je to tak, že 9. října končí kvalifikace na Olympii. Olympie by měla být na začátku listopadu a Evels by mělo být 2 týdny potom, což znamená někde konec listopadu nebo něco takového. No, nebo druhá třetina jako listopadu, nějak tak. By Jo, mělo být. jo. Takže vlastně z letošního Evels ty se nominuješ až na ten další rok. Další. Jo. No, hele, asi mě strašně zajímá prostě ta Olympie. Jako jak to, já jsem sledoval samozřejmě videa, to taky, já to potom hodím do odkazu lidem, máš svůj YouTube kanál, hele, já na moc lidí nekoukám, mě baví videa ze závodu, kde ty závodníci ukážou, jak se byli najíst, jak se byli někam podívat, jak probíhaly ty závody, takže tohle mě baví, to potom dám určitě do odkazu i Instagram tvůj a tohle to, takže jakoby něco vím, ale řekni mi, jak to probíhalo, jaký máš z toho pocity prostě.
Hele, takhle, já bych začal ještě trošičku něčím jiným. Mě třeba strašně, nebo ne, nechci říct, že fascinuje, ale samozřejmě takhle. My v České republice hodnotíme všichni olympii na základě fotek a videí, což je logický, protože k ničemu jinému ty se tady nedostaneš a nebyl si tam osobně. Ale ve chvíli, kdy se tam dostaneš, to je úplně diametrální rozdíl, Lukáši, ale strašně moc. Věřím. Ono, tak víš to sám, prostě jedna věc je hodnotit formu z fotky, jedna věc je být tam prostě naživo. A ty, když tam fakt jsi naživo a vidíš ty kluky, jak vypadají, to je něco nesmyslného. Ani ne tak jako z toho pohledu, že by měli nějaký extra objemy, ale ta tvrdost těch svalů. A to je věc, na kterou se mě třeba jako spousta lidí ptá a já jim nejsem schopný to jako pořádně popsat. Je to prostě, to je fakt jako dejberoucí. Hele, za mě mistr připravenosti v České republice je jednoznačně Milan Šádek. Je to člověk, který má krásnou formu, má krásný svaly, vyzrálý, tvrdost. Je tam vidět prostě ty leta jako těch diet, kdy ty ten sval vytvrzuješ. Ale ty kuci na té olympii jsou ještě osvětelný roky někde jinde. Je to fakt, jako to se nedá prostě popsat. Ta struktura toho svalu, jak to vypadá na ty vlastní oči, je prostě něco neskutečného. Takže A jenom samozřejmě ti do toho skočím. Stotožňuješ se s tím, že prostě to video, ta fotka prostě nepřenese to, tu formu. Prostě ne, ne. Ne, ani prd. A to dokonce bych byl schopný říct, že ani fotka, nejenom z pódia, protože samozřejmě z pódia nikdy ta fotka nezachytí tolik, ale že ani fotka jako nějakého hotelového pokoje ti nezachytí přesně to, co prostě... Víš, jako, víš to sám, že když se vyfotíš doma prostě před zrcadlem, tak vždycky budeš vypadat líp než na fotce z pódia. A oni i naživo vypadají líp ještě než na té fotce jako domácí koupelny. A to je fakt jako masakr. Já kdybych to měl vzít jako celkově olympii, mně se líbí ta organizace těch Američanů. To je úplně něco jiného, než my jsme zvyklí tady v Čechách jako nebo v Evropě prostě na závody. Ale tam, když řeknou minutu, tak to fakt v tu minutu prostě začne. Oni si jako nedovolí žádný delay, žádný prostě prodlevý zpoždění a tak. Tam kolem stage běhá 20 frajerů, jak při NFL, kde mají taky ty sluchátka s tím mikrofonem, ty hodil. No, mě se to tam naviguje a tak. A je to fakt jako brutál. To samé třeba, co se týče backstage a tady těch věcí. Vezmi si, že nás bylo 59, hned po nás šli fyzici, takže vlastně bylo 59 klasiků tyho v tom, v backstage. Do toho tam bylo další třeba 30 fyziků. A i tak tam bylo místo ještě pro dalších 20 lidí. Je tam normální zázemí, malý posilovny, je tam milion zrcadel všude prostě stojících, takže se nikde nemačkáš, aby si zapózoval. Máš tam jakoby tady tu backstage a pak máš zvlášť ještě backstage, kde mají prostě závodníci nové stoly, židle, si tam můžeš lehnout, víš, jako nikde nehledáš místo prostě. To se třeba jako co se týče tuningu, tak vlastně tam, kde se natírá olej, tak tam bylo asi 5 frérek vedle sebe a ty jeli jenom jak fretky prostě, takže neexistovalo, že bys tam na poslední chvíli někde honil olej, musí vás ještě tam jako podle čísel, podle toho, jak chodíte prostě na pódium. A jeli, jako fakt to odsejpalo, prostě všechno úplně tip-top, jako fakt bomba. A dokonce, čeho jsem se bál, tak vlastně tím, že nás jakoby bylo hodně, ono se to týká veškerých kategorií, kromě Openu, tak všichni chodí na ten první, jakoby na expo. Aha. To pódium je na expo a není to hlavní pódium, jakoby, kde jsou potom ty finále. A já jsem se bál toho, že to třeba nebude tak hezký, nebo že to bude jaká poloviční stage a tak. A i tak to má daleko větší úroveň, než třeba plno mezinárodních závodů tady v Evropě. Jako i ta stage prostě na tom expo, kde jsi v nějaký obrovský hale, není to tak hezky nasvětlený a tak, tak to má stejně jako brutální úroveň, no. A pak to finále, to jako nemluvím, to je úplně někde jinde, to je prostě obrovský, taká hale jako divadla, tam to probíhá, jako je to fakt jako show, víš, není to jenom o tom, že by nastoupilo 10 závodníků a čtvrt obraty a double biceps prostě a zadní a nazdar, ale pak jako celá ta show okolo toho, no, je to pak krásný, člověče. No byl ses potom podívat jakoby i na ty kategorie třeba Open, nebo byl tam vůbec na to čas nebo prostor, nebo jak to? Ale já jsem byl, ale přiznám se, že trošku jsem si takhle vzpomněl na tebe. Byl jsem v takové fázi, že mi nebylo úplně extra dobře, jak jsem se přežral. takže já jsem tak jako někde v půlce toho finále utíkal zase na pokoj a tam jsem to jako doložil. Nicméně trošku jako nějaký výsledky, nevím to jako úplně přesně. Jo. A co je samozřejmě průser, jakoby, nebo ne průser, ale prostě v
Americe tím žijou jako trošku jinak, přece jenom je tam jako víc lidí, je to pro ně kulturistický svátek. Takže to finále neprobíhá jak tady v kulturáku, kam se nacpe 50 lidí, Jasně. ale tam strašně moc lidí, takže já jsem stejně seděl jakoby tak daleko, Že že jsem ty nevidíš. fotky viděl prostě úplně, Jo. víš, jako malinký, takže z té dálky stejně nejsi schopný jako hodnotit ty formy, jako to spíš bych ty formy hodnotil z toho, že se mi třeba potkám jako na tréninku a Jo. tak, kde jsme se prostě jako stříkali a tam jsem prostě viděl, takže tam jsem viděl tu jejich tvrdost a tak. Ještě by mě zajímalo, já jsem samozřejmě četl nějaký tvoje vyjádření nebo to, kdo tě zaujal nejvíc z tvojí kategorie? Z mojí, hele, můj největší favorit prostě z mý kategorie je samozřejmě Terence Ruffin, ale přiznám se, ten mě nejvíc asi zklamal, jako z startovního pole, nebo jestli se tak k němu můžu vyjádřit, tak on přišel nepřipravený. On je krásný ve tvarech, on umí perfektně pozvat všechno, ale Luke, já jsem stál vedle něj a on vypadal, jak když má měsíc a půl do závodu ještě. On neměl jediný proužek, on měl jako něco jako bikina se uvádí v pravidlech, že měl mít základní separaci svalstva, prostě nebo nějaký lehký náznak, tak tady to byl prostě Terence. On byl absolutně jako bez tvrdosti a vyzrálosti sol. Nevím proč, nevím, co se jako stalo. A byl prostě jaký měkký. Ale kdo mě jako nejvíc zaujal, a taky je to jako můj oblíbenec, tak je Urs Kalenický, Němec, původem teda Skočil Polák. třetí. Jo, skončil třetí. A třeba tady, to je strašný jako paradox, protože on, já když jsem ho viděl naživo, tak mi na fakt jako spadla huba dolů. Je to přesně to, jak jsem říkal, že tvrdost všechno bomba, ale vyleze na pódium, oni ho vyfotí a je měkký. Třeba jediný člověk nad všema kategoriema za celou dobu, co závodím, který to má obráceně, tak je právě Chris Bumstead, který to vyhrál. Ty ho vidíš v backstage, on vlastně stál vedle mě na metr a půl, když nás natírali olejem, když si tam tak jako propínal svaly. A ty na něj koukáš, a kdybych nevěděl, že je to on, že prostě podle držky jsem ho jakoby poznal, tak bych si řekl, ty bláho, co tady ten frajer udělá, ty jo. Nemá symetrii, je ve svalech, kdybych mu odřízl hlavu, tak bych mu řekl, že mu je třeba 45, podle jako vyzrálosti svalu, a tak on je tak jako přezrálej v těch svalech, víš, poznáš, že ten sval patří jako starému člověkovi a ne mladému, poznáš, že není tak šťavnatý. Navíc má jako plno defektů a tak. A on pak vyleze na stage, oni ho vyfotí a frér je o tři parníky z formou někde jinde než ostatní. To je prostě, ale fakt to je jediný člověk, který naživo vypadá normálně třikrát tak hůř, než potom na fotce ze stage. Nechápu, jak to dělá, jestli to jako umí napouzovat, jestli umí dobře vychytat prostě olej, aby pod těma světlama vypadal dobře. Víš, jestli umí jako barvu vychytat tak dobře, prostě nevím, čím to je, ale je to, který když vyleze na pódium, tak vidíš úplně všechno, ale že úplně všechno na té postavě. A normálně to jako tak hraje, že ti ani nevadí ty jeho defekty pak ve finále, víš? Že i když on si stoupne do zadní pózy a vidíš tam ten utržený prostě hamstring, i když má dva defekty ve kvadricepsech, i když měl pochromaný levý biceps, tak jako v tom kompletním celku ti to vlastně vůbec nevadí, no. Dokážeš to odpustit, jakoby, no. Je to pravda, no, to jsou prostě i kulťáci, který prostě vidíš v tričku, vypadá jak úplný soušky, vidíš je prostě v tom zákulisí nic a pak prostě to tam daj, tu pózu, a prostě ty svaly jak kdyby explodovaly a úplně tam je něco prostě nepopsatelného, co ty ostatní Jo, lidi jo. třeba, který v backstage vypadají úplně, ty vole, úplně si říkáš, ty vole, co to je, ale prostě pak už to jakoby nepřenesou tam třeba tolik, nebo No. Je to jo, je to prostě krásné. Já zajímavý. jsem koukal na to Urse, ty vodilo, a to třeba jako když to řeknu prostě, tak jeho prdel, jakože vysloveně Brutal, zadek. brutal. A to normálně, to nechápeš, co on je schopný jako s tím zadkem Ne. udělat. Prostě to je něco, Jo. jako ty jsi měl přednost tvoje kvadricepsy, který jsi měl naprouškovaný úplně do mrtě, tak on tady to má Brutal. se zadnicí, úplně papírová kůže, ale pak si stoupne na to pódium a zapózujou double biceps ze zádu a on v tom zadku vypadá měkký oproti tomu Chrisovi. Ten Chris tam Jo. najednou vyčí. Jo. Samý zase Chris, ty vedle něho stojíš a koukáš a on má na spodních zádech takovou jako nařasenou kůži, jak kdyby tam měl filtr vody, taký prostě je to nějaký. A pak vyleze a má úplně krásně střimovače oddělený od laty simu. Normálně tam není nic, prostě přesně jak říkáš ty, jako umí to Jo, to je nějakým způsobem zajímavý. tam vyleze, on to exploduje z něho, ty vodilo a je to jako úplně někde jinde. No. Četl jsem, že tam stala na něj asi 60 To je hodinová šílený. fronta, Šílený, tady miláček, to že se. to je.
Tady to jsem jako neviděl, dokonce jsem si to i sám jako trošku zjišťoval, tak takovej Kai Greene, který ho zná podle mě snad každý ty lidi v dnešní době, i lidi jako, který nezávodí, tak prostě, když jim řekneš černoch s copánkem dlouhým, tak jako ví. A samotný Kai Greene má asi 7 nebo 8 milionů lidí, prostě jako followerů na Instagramu, zatímco tam se těch má 13 milionů. A to si neumíš představit, co to bylo jako za hype. Vlastně tam bylo to Meet and Greet, což znamená, že to bylo to potkání jako s těma atletama, že si se s nima mohl vyfotit a tak. A na ty nejlepší z nejlepších tam Lukáši stálo 20 lidí. A já, když jsem tam šel, tak vlastně to jdeš z toho hotelu, nebo my jsme byli jako na hotelu, takže ty jdeš skrz kasino, teď jdeš po jezdících schodech. A už v tom kasinu začínala fronta, říkám, tyhle, tady se snad dávají banány zadarmo, ne? Šel jsem po těch jezdících schodech, teď jdeš dlouhou chodbou, furt fronta, ve třech řadách, normálně lidi, jak tři pro dva dálnice, přijdeš do té haly, která je velká, jak ty tady outůčko pomalu. A kolem dokola celý té haly stála fronta. Tam lidi stáli třeba 6 hodin frontu na to, aby se s ním mohli vyfotit. Ty Na žádného jiného, ať řeknu bikinu, kulturistu, ať řeknu 212 nebo wellness bikinu, cokoliv si myslíš, na nikoho nestála ani desetinová fronta. Na nikoho. To, co to on je dokáže jako vyvolat prostě za povyk jako okolo svojí osoby, to je neskutečné. A i celkově, jak jsem to viděl, když jsme třeba byli na prezentaci, tak taky jako oni nás vlastně drželi před tou místností, jako kde ta prezentace probíhala. Tam bylo milion lidí, milion prostě fotografů, všichni se všema bavili. Najednou přišel Chris Bumstead, vlastně se svým trenérem Henning Rambodem. Helenom je hrobový ticho, ten dav se rozestoupil, jak když se stoupí Mojžíš z nebes prostě. Tam prošel takovou chodbičkou. Veškerý blesky, fotografie, všechno šlo na něj, ty vole. Tam s kapucou jako hodně běhá, popone to jaký virální video, kde on jde v té Jo. opeťovce. Je to jak nástup do boxu na ring, prostě s nikým se nebavil nic, úplně jaký zamračený, on tam prošel, hrobový ticho, zaklapli se za ním dveře a zase se lidi začali bavit. Jako to je fakt jako šílený, co on má za vliv, no, na ty lidi. To je hustý, no. Jako, Já jsem ten boomer prostě, jo, ale teď jsem si ho právě 2 dny zpátky, jsem si ho taky si přidal na Instagram, nebo sleduju ho a jakoby, asi jo, asi jakoby z těch videí, tak má takovou jakoby nějaký charisma, nebo auru, nebo něco, jako celek, jako působí zajímavě, no, ale No, jakože on až prostě takhle je to jako, brutál. je, no, jako on by řekl, že on je aktuálně největším ambasadorem jako kulturistiky. On prostě k tomu sportu takových lidí a dokonce až jako fanatický, že ty lidi fakt jako, pardon, se stříhají jako on, holej se na toho knírka jako on. Víš, jako všichni až jako fanaticky prostě následují, když to tak řeknou a jako kopírují ho, že on fakt jako ten vliv na ty lidi má, no. A svým způsobem, jako já třeba neumím zas tak dobře anglicky, ale i co se jako bavím s lidma nebo tak, tak spousta lidí sympatizuje jako s jeho názorama a mají a tomu, jak on k té kulturistice jako přistupuje, že to není tak jako nějaký namyšlený člověk, ale je zkrátka jako v pohodě a normální. Zatímco třeba ten druhý, ten Brazilec, který skončil jako na to byl ten Dino, tak mi osobně jako nesympatický. To je jaký frajírek, víš, jako namyšlený a já moc nemusím. Chci si jaký skromný, no, co se tady toho týče. Přijde mi to tak z těch videí, tak jako mi to tak přijde, jako je prostě normál Tak, borec, tak. no. No. Tak ten Zajímavý. přijde a rozbalí Hele, to. ještě by mě zajímalo strašně, jak jsi byl spokojený s formou. No je to taky složitý, jako já jsem s ní spokojený. Z mýho pohledu dobrý, protože samozřejmě jsem byl po 7 měsících diety a ty závody jsem měl tak jako nešťastně daleko od sebe. No, ono to nebylo tak, že bych skákal ze superky do superky. Já jsem vlastně mezi každýma závodama měl někde 2 měsíce nebo měsíc a půl jako čas. A to je takový mezi období, že ty vlastně nevlezeš ani do objemu, ani nejsi v dietě, jsi v taký udržovací fázi, takže ty vlastně nevidíš, že by se ti forma někam posouvala jako v té dietě, nevidíš ani v objemu, jako že by si něco nabíral a nejseš ani ve fázi, že by se najet jako do sytosti, ale nejseš ani ve fázi, že by si jako úplně trpěl hlady. Je to taková mezi fázi, je to jako nepříjemné. A hlavně z pohledu toho, jako držet tu formu, je to jako na psychiku hrozně náročné. A ve finále tam největší problém byl takový, že já jsem vlastně závodil na tom Evels amatérským, do kterého jsem dal 100%. Jo, já jsem tam šel úplně na krev, abych se stlačil jako do váhového limitu.
ta forma si myslím, že za mě byla, by to asi bez mě trošku namyšlení, ale taká jako dechberoucí, nebo fakt jsem přišel jako ostré, jako břitva. Jo. Ale odpovídá tomu to, že já jsem někde 4 týdny předtím měl prostě 40 v sacharidech, chodil jsem skoro hodinový kardia a tak. A pak mi jako by bylo hrozně vyčítáno, že třeba na Evels Pro už jsem nepřišel ve stejné formě. Já jsem přišel jako o kila větší, protože se mi posunul váhový limit, ale už jsem nepřišel tak stažnej. Já jsem pak jako lidem říkal, jakoby kam se měl ještě přidat, rozumíš? Když už skoro nežereš a děláš jako spoustu kardia, kam to chceš jako vyšponovat ještě dál, aby si tu formu třeba, rozumíš? Takže to jako by nešlo. Takže já jsem přišel o něco těžší, ale ne tak ostrý. A vlastně na Olympii byl cíl jako to stáhnout ještě víc. A mně se to povedlo, já jsem přišel o něco lehčí, než jsem přišel na Els Pro. Přišel jsem jako o trošku ostřejší, ale bylo tam pár problémů. První problém byl ten, že já jsem už den před Olympií začal být jako nemocný. Jsme se to pak vlastně s přítelkyní přitáhli až sem. Ještě to nebylo tak strašný, co se týče jako rozvinutí té nemoci, ale samozřejmě už jsem to na sobě cítil. Takže to tělo mi nechtělo tak dobře pouštět vodu, prostě bylo to taky jako přes koleno lámaný. Navíc po těch 7 měsících už to tělo prostě nereaguje tak dobře, jako určitě to znáš sám, když ta dieta už se to táhne dlouho, už to tělo se začíná jako blokovat, nechce tě pouštět prostě do takového extrému, nechce tam jako držet tu formu a tak. A jako na určitý věci prostě reaguješ hůř, takže už to bylo taky jako unavený. Samozřejmě tady z toho pohledu za mě ta forma byla jako perfektní. No a co jsou třeba ještě další věci, jako co spousta lidí třeba neví, tak jsi třeba zvyklý nějakým způsobem udělat superkompenzaci, ale tam se to takhle nedá, protože tam se třeba nedostaneš k těm potravinám, které ty jsi zvyklý. Nemáš možnost, kde si uvařit. Takže my jsme to hodně jako s trenérem pekli v uvozovkách, jestli říká z hodiny na hodinu a podle aktuálních možností. Takže nikdo nevěděl, jak to přesně dopadne, protože jsme zkoušeli zkrátka nový postupy, něco, na co jsme nebyli zvyklí. A vařili jsme jako z vody, když to tak řeknu. A když vezmu všechny tady ty věci, tak vlastně ta forma dopadla fantasticky. Já jsem s ní jako spokojený. Vím, že by mohla být lepší, ale já jsem na to nebyl připravený na spoustu tady těch věcí. Takže jsou to asi jako nějaké zkušenosti, třeba do příště, kdybych se tam dostal, tak vím, na co si dávat pozor, na co si nedávat, čemu třeba předejít a tak podobně. Takže opravdu jako. Já teda, my jsme na to s kámošem koukali, mně přišla jakoby pocitově právě podle těch fotek jakoby horší oproti tomu Evils, ale zase musíme říct to, ty jsi to zmiňoval taky někde na Instagramu, že vlastně podle mě Evils Profi byla nejlíp nasvícená soutěž roku 2022. A ty fotky z té soutěže a to tak prostě opravdu to bylo takový nejvíc podobný tomu skutečnému tomu reálu a že to, tam byly prostě špičkové fotky a vlastně i potom jakoby to zachytilo tu formu jakoby nejvíc. Takže to možná trošku zkresluje Souhlasím, Olympie ve souhlasím. A zase tomto. jsme jakoby u toho, přesně jak ty říkáš, že souhlasím s tím, že Evers Pro bylo jako fakt perfektně nasvícený. A musíš brát zase v potaz to, že vlastně ta Olympie, ten prejudging, je jako něco jako dřív bylo Evels tady v PVAčku, jako v Jo. Letňanech, nějaký výstavní hale. Takže tam jsi prostě v obrovský hale, která má tyhle 30 metrů vysoký stropy a tam někde uprostřed haly je prostě postavená stage, kde ty závodíš jako přes den, což znamená, že tam máš denní světlo a jenom jsi osvícený jako ze zora nějakýma lampama. Takže ono, není to tak, jako že by si byl v tmavém prostoru, jako zatmaveným prostě a jenom na tebe šly světla, ale máš tam jako plno toho denního světla. Takže i tady to může třeba tu Určitě. formu trošku zkreslovat, ale jako nemám nic proti tomu, co říkáš, že ta forma mohla být horší, protože samozřejmě, jak říkám, jako byl jsem tam trošku už nastydlej, to tělo vím, jak jsem se jako natrápil s tím odvodněním prostě a možná bych i řekl, že zase den předtím, jako před tou Olympií, že jsem byl daleko ostřejší i z fotek, jako co jsem měl, co jsem si třeba dělal já na hotelu a tak, než ten den jako ty soutěže, no. Plus samozřejmě, co si budeme povídat, jako byla to moje první Olympie, tam taky dost hraje roli jako nějaký stresy, nervy a takovýhle. Rozumíš, nejde si sem jako, já to ne, nechci to jako nějak schazovat ty závody, ale nejde si sem stoupnout do čela, jako je to, víš, Jo, jako určitě. největší stage na světě, takže prostě ta nervozita, a pak tam jsi v té backstage, vidíš všechny ty hvězdy, které jako leta sleduješ, tak to jako se taky na tobě trošku podepíše. Je možné, že jsem třeba natáhl jako víc vody a ta forma prostě byla horší, takže Hele, a jsem. jak snášel jsi ten let? My jsme jednou měli letět na mistrovství světa někdy do Mongolska.
to bylo asi 16 hodin a úplně jsem jako, no vlastně jsem to odpískal jenom proto, že bych 16 hodin letěl. No, jak jsi to zvládl, jakoby, ta forma a jako celkově to? Hele, mě to nedělalo až takový problém. Jako horší pro mě byla cesta tam, jak zpátky, přiznám se. Protože samozřejmě tím, že jsme letěli tam a teď v tom letadle ti nosí jídlo, víš co, ty nemůžeš jíst, piješ vodu, teď se to tam snažíš nějak rozpíjet, víš sám, že prostě když jdeš do letadla, si nemůžeš jít jako svoje pití, prostě, že to tam jako řešíš nějak, je to taky jako šílený. Nicméně my jsme tam letěli dost včas, nebo dost předstihem, takže já jsem měl jako čas na to se srovnat tady s tím, víš. Byl čas na to, aby se člověk srovnal s Jo. tím jetlagem, byl tam čas na to, aby se ta voda jako v tom těle zase zpátky rozproudila. Či ono přece jenom, když jako sedíš 11 hodin v letadle, tak ta voda v tobě jako moc nekoluje, prostě je taky jako nepříjemný, naopak spíš jako ještě zatečeš a tak. Takže na to byl jako čas, s tím jsem se popral, to nebylo zase tak strašný. No. Jo. No a ještě asi to bych nebyl já, kdybych se nezeptal na nějaký jídlo, co viděl jsem nějaký burgery úplně special nějaká burgerárna, tak jak jsi užil to Hele, jídlo? byla mi tam doporučovaná jedna, jmenovala se to Hard Attack Grill. Jo. Člověče, je to strašně jako zajímavý koncept, prostě já jsem tam chtěl jít, já jsem to musel jako zažít. Je to jako echt americká prasárna, to řeknu jako na rovinu. Tam člověk nekoupí ani dietní kolu, nic, prostě to je všechno jako ultrakalorický. A v podstatě jde o to, nebo tam je strašně hezký ten koncept, jako ty tam vlastně přijdeš, oni ti dají taky od toho nemocničního andělíčka, jako když jdeš na operaci, Já furt jsem do toho to jako viděl. zástěru, obsluhují tě vlastně zdravotní sestřičky a vaří ti jako doktoři, takže je to udělané v takým jako špitálovým formátu, s tím, že máš tam na výběr jenom jednoho burgera, ale můžeš si ho dát dvojitýho, trojitýho, až snad osmertýho, jako prostě to je prachále hromada. Chodí tam ta sestřička a ty, když ho nesežereš toho burgera, tak ti jako ještě nařežou na zadek. Prostě jakým koženým páskem tě tam vohnou přes kozu a naflákají ti jako na prdel. Takže to je jako sranda, je to fakt jako zážitek. Jo, Necháš jo. to docela dost peněz, ale to jsme si jako chtěli zkusit. Samozřejmě, kdybych to vzal jako celkově, tak Vegas je vlastně přehlídka toho nejlepšího na světě. Což znamená, že tam jsou nejlepší restaurační sítě na světě, jsou tam nejlepší hotely a tak. Takže ty se najíš fakt jako výborně, tam nezavadíš jako špatné jídlo, naopak spíš jako nevíš, kam máš dřív zajít, protože to tam všude bliká a tahají tě jako všude a tak, takže nemáš ani šanci jako ochutnat všechno, ale kdekoliv jsme byli, tak já si nemůžu stěžovat na to, že by tam někde vařili špatně. A druhý, který jsem chtěl jako navštívit a co mi taky hodně lidí radilo, včetně i Milana Šátka, tak byl Cheesecake Factory, protože já mám rád třeba hrozně sladký, a tam dělají cheesecakey. A zvláštní je to tím, že on vlastně každý ten kousek toho cheesecakeu má strašnou kalorickou hodnotu, ale fakt jako brutální. Tam to začíná třeba na 11 z těch kalorií za kousek a končí to třeba na 18 z těch. Takže ty máš 1800 kalorií v jednom kousku cheesecakeu. A to třeba, hele, jako je to strašně hutný. Ono to ve finále nejsou ani tak velký porce, je to jako normální, jako když si dáš tady někde v kavárně jako cheesecake. Ale třeba pak jako milovník sladkýho a trvá mi hodně dlouho, než se přesladím. A tady jsem dokázal sníst dva ty kousky a jednak jsi fakt jako narvaný a jednak už nějakou chvilku pak nechceš vidět sladký. Že je to, jako je to fakt dobrý, ale je to šílená kalorická bomba do těla, no. Takže No, jídlo žili. brutál, brutál. Přemýšlím, na co bych se tě ještě zeptal, co by mě zajímalo. Napadá tě něco, co jako prostě nějaký jako echt zážitek nebo prostě nebo něco, co bys chtěl jako vypíchnout z toho, z té Ej Olympie? zážitek, hele, co mě třeba hrozně jako fascinovalo na Olympii, nebo tak jakoby celkově, co se týče tanningu. Já jsem tady ještě v životě nezažil, Lukáši, nebo už jsem měl hodněkrát tady na evropských soutěžích prostě domluvený nástřih. A když tě stříkají tady v Evropě, tak je to taky jako halabala. Jo, ty si prostě stoupneš ze předu a oni jedou od zhora dolů, zleva doprava, nazdar, otoč se a čau. A tam člověče tě stříkají, jako je vidět, že oni jsou na to fakt školení. A prostě každý ten tah tou pistolí jdou přesně podle nějakých svalových vláken a toho, jak se ten sval upíná. A ono to možná takhle zní jako kravina, když to tak řeknu, ale já pak, když si srovnám fotky, které jsem si dělal na českých nebo na mezinárodních závodech někde z koupelny a fotky tady, tak je to strašně velký rozdíl.
Oni ti fakt jenom tím, jak tě nastříkají, tak ti dokážou strašně vytáhnout určitý svaly a určitou svalovou definici, jako kterou ty na sobě máš, protože fakt jako kopírujou ten sval přesně proužek po proužku, i tě dokonce jako štelujou do dost atypických nebo zajímavých jako pozic, když to tak řeknu, aby se jako dostali k těm správným úhlům nebo k těm svalům, pak to jako stříkají. Hele, je to strašně zvláštní, musel byste asi jako zažít, no. Oni fakt jako prostě ví, jak to má jako zvýraznit a co mají nastříkat a v jakém směru a podobně. Že tady Určitě ti to je dokážou zajímavý. Určitě to tam jako zajímavý je vlastně. hlavy, hlavy. Já jsem viděl jedny závody, tady nevím, kde to bylo, 2, 3 roky zpátky, kde prostě to tam týpci normálně z těch kanistrů tam lili. A pamatuju si, že na těch závodech byli všichni, ale jako černý. Prostě asi jak ty máš teďka černou kšiltovku, pokud dobře vidím, tak ty závodníci byli Já černý. mám. A pak jenom tam borec, někdo ten jejich šéf, řekl, no my jsme tam dali špatný poměr té barvy. Jo. Hele, a to jsem v životě neviděl, takže jako určitě já s tím souhlasím, že No dokážou. to samý, když tak úplně, že to skáču, stejně Povídej. jako ty mluvíš s tou tmavostí, tak třeba na amatérském Evels to nebylo, ale na profesionálním Evels, a netýkalo se to jenom mě, tak spoustě závodníkům tekla barva. Dokonce i Křižánkovi, myslím, že, a teď si myslím, jestli i Milan Čádek nebo Jo, Honza taky. Novotný, tak jim tekla barva, mě taky. Prostě velký problém tady s tím. A řešilo se tam, jako čím to je. Hele, na té Olympii nikomu barva netekla. Nikomu. A to normálně, jakože dobrý, jsi odvodněný, takže sobě třeba nemáš tolik vody, ale víš to sám, že pod těma světlama máš nějaký Teplo. teplo, rozsvičuješ se nějaký teplo. A se vážně, ani ti barva třeba nemusí týct, ale víš sám, že třeba v oblasti podpaží, nebo tak, jak se člověk črozně potí, tak je ten tón jako té barvy světlejší. Tady ani prd. Ani prd. Ty jsi furt stejně natřený. Prostě tam to nikomu ta barva netekla. Já jsem se potil. Fakt jsem to cítil, že se jako potím, že tam ještě nějaký filtr jako té vody je. A nikde ani kapička prostě roztekla. Jako to, nevím, co používají za barvu, nebo jak to míchají, nebo jestli je to nějak tím, jak to fakt jako stříkají prostě postupně a čekají, jako až to zaschne nebo tak, ale nikdo s tou barvou neměl problém. Jako je, pak je tam znát to, že ta soutěž je úplně o ty levely někde jinde a že prostě ta prestiž té soutěže je i v takovýchhle jako maličkostech, no. Že oni si fakt jako na tom zakládají, že to není jen taky halabala. Tak je to Takže tady je důležitý, třeba no, věc, ta barva která... prostě, na tom se nemá šetřit a když to někdo takhle umí, tak samozřejmě je to potřeba prostě, no, a je to zajímavý, to je pro mě zajímavý, teda tohleto. Hele, nebudu tě zdržovat, 40 minut máme, minutka a půl do konce, pak se mi to vypne. Já ti strašně moc Okay. děkuju, že jsi udělal Já čas. to byl, Luky, já to byl, že jsi mi počkal ještě takhle po Olympii, Jo, si v nahájí pohodě. Já nějakou jsem to chvíli. viděl, ale vím, jaký to je, být před tou soutěží, prostě jakou jsem měl dietu a tohleto, takže úplně v pohodě jsem to chápal a teď jsem viděl, že jsi byl nachcípaný a prostě chceš se dát dokupy nějak, takže úplně v pohodě. Každopádně, hele, mám ještě minutu a mě strašně zajímá, neláká tě ještě se někdy vrátit, Lukáš? Pak ne. Ne. Už to máš úplně za sebou. Mám to zavřený už prostě. Pak jo. Tak vlastně ty už jsi teď dvojnásobný otec, říkám to správně? Spokojený rodinný život a tady to už tě netáhne. Jo, už, hele, už ne, už, to už je prostě v té hlavě, už to je úplně zavřený. Okay. Dobrý, tak to je z mé strany všechno. Jo, hele to, já zase, když si budeš chystat nebo to, tak si zase zavoláme, aby jsme udělali nějaký upgrade. Protože mě to zajímá, já Okay. prostě lidi, který znám Okay. osobně a sleduju, tak mě to zajímá a baví, takže když Super, já najdeš budu čas, jedně tak rád. rád. Já taky. Tak se měj hezky. Děkuju moc. Zdravuji doma a já ti děkuji za rozhovor. Díky, měj se. Tak Zatím, jo, ahoj. tak čau.